Koncentrace radonu v podloží, takzvané radonové riziko, se na našem území liší oblast od oblasti. Stavební úřad na základě atomového zákona vyžaduje před stavbou domu s obytnými či pobytovými místnostmi stanovení takzvaného radonového indexu stavebního pozemku, na kterém bude dům stát. Radonový index pozemku závisí na koncentraci radonu v půdním plynu v hloubce 80 cm a plynopropustnosti zeminy. Oba tyto parametry se musí stanovit přímo na stavebním pozemku podle metodiky vydané Státním úřadem pro jadernou bezpečnost. Osoby nebo firmy provádějící měření pro účely stavebního řízení musí mít k této činnosti povolení od SÚJB. Počet sond pro měření radonu je závislý na velikosti pozemku. U pozemků s plochou menší než 800 m2 se v půdorysu budoucí budovy a v její blízkosti umístí 15 odběrných bodů. Pro pozemky nad 800 metrů se odběrové body umísťují v síti 10x10 metrů. Na každém bodě se do země zatluče dutá tyč s nasazeným hrotem. Po zatlučení tyče se hrot vyrazí dlouhým trnem. Z tyče se odebere do vyplachovací stříkačky půdní vzduch s obsahem radonu a převede se do vakuované měřící komory. Měření by neměly předcházet silné deště. Jakékoliv odchylky od standardní procedury musí být zaznamenány do protokolu. Po změření celého souboru vzorků se z naměřených hodnot objemové aktivity radonu vypočítá třetí kvartil a hodnotící popisná statistika. Plynopropustnost zemin je druhým parametrem, podle kterého se provádí stanovení radonového indexu. Čím je plynopropustnost vyšší, tím snáze může radon pronikat k základové spáře stavby a dále do vnitřního ovzduší budovy. Plynopropustnost se stanovuje pomocí přímého měření nebo odborného posouzení. Na měření plynopropustnosti se u nás nejčastěji používá přístroj RadonJog. Počet měřících míst je stejný jako pro měření objemové aktivity radonu. Po změření celého souboru se vypočítá třetí kvartil z naměřených hodnot. Za odborné posouzení se považuje geologický popis vertikálního profilu do hloubky 1 metr. Jako indikátor nízké, střední či vysoké plynopropustnosti lze použít stanovení jemné a hrubé frakce ve vzorcích půdy odebraných z hloubky 80 cm nebo subjektivní hodnocení odporu sání při odběru vzorků půdního plynu. Na základě výsledků stanovení plynopropustnosti zemin a koncentrace radonu v půdním vzduchu je pomocí výpočtu nebo z tabulky určen výsledný radonový index. Ten je nezbytně nutný ke správnému návrhu protiradonové ochrany spodní stavby.